Krásný den, přátelé! Tentokrát po kratší době než je rok vás opět vítáme u... ne v rekfestáku, ty vogo, málem jsem se přeřekl. U Carmageddon Max Damage a já jsem v pohřebáku a v nějaký toxický mapě jsme. Pravidla jsou stejný jako minule. To znamená, že v každé aréně... Ano, co se ti tam prosím tě? Aha, měj se tady to, měj se tady... kamera ničím nemění asi, co? Já si myslím, že nevím, člověče, vlastně nevím, no. Mně přijdeš nějak jako taková zblízka, ty asi... se tak jako divně naklání. Jo, to je normální, Lukáši, to mám taky. Mám jí zblízka a naklání se, to je normální. Tak nějak, zvláště. Ježišmarja, a teď se z mýho auta stalo želé, ty vole, takže teď se mi naklání ještě víc. Je, počkej, tak já to najdu, jestli. Jsi... Jo, pravidla jsou teda stejný, pojedeme tři arény, v každé aréně strávíme buď to 10 minut, nebo 5 zabití našich oponentů, že jo? Šmara, tady jezdí kontejnery. Je to možný, no. Jakože takový ty držáky, dopravníky, no. Já jsem tě ještě neviděl. Já tebe taky ne ještě. Ale tady někde. Jsme vedle se... Ne, ty jsi v konťáku, vole, vedle. Já jsem za konťákem. Za konťákem, no tak já jedu k tobě, ty vogo, to. Já to prostě si nenechám o tebe líbit, vole, takovýhle jako schovávání se mi tady, vole, ještě dál za konťákem, nebo co? Ještě musíme obět to vole, ještě. Co to sakra, kudy se k tobě jako mám dostat, ty vole? Moje auto vypadá jako z návratu do budoucnosti. Jo. Tak no a nechceš se navrátit na mapu, ty vole, spíš? Jo, já už, tamhle! Co to, no paráda, vole, ty jsi fakt. Je to, počkej, mi se to přeplo. No, k čemu ti to bylo, vole? Au. A pán je skleněnej, jej. No pán není skleněnej. Pán není skleněnej, Lukáši. Pán byl rozbitnej trošku. Vedle. Já si nemyslím, ty vogo, že by to bylo vedle úplně. Teď to určitě nebylo vedle. Ne. Cipě, vole. Co to dělá? Proč to nepoužívá? Au. Cipě. Všecko je krásný a růžový. Ne, nebude žádný růžový, ty vogo. Všechno z tebe vysaju. Mňam, dej mi tvoje to. Aha, nemám prachy, jej. Ne, co peníze. Peníze na obnovu, do pytla, já to projel. Ne. Já tě otočím, kámo, neboj. Jo! Jsem tě otočil. Bodych, ještě jsem čekal. Ty vogo, no nevím, jako už 3 minuty tady jsme. No tak, to je druhá věc, jako to, že se tady hledáme, ale... Tak, já jsem se tě lek, neviděl. Teď já mě nečekal tady, že jo, já jsem říkal, pobědu se tady cudy. Au, vole, nebezpečný to, co děláš. Hej, ty jsi mi sebral radnici, jsi normální? No tak v pořádku, ne? Nebo moje bodáky jsi mi sebral, to byly mini. No, jen si je vem, svňucho jedna. Nechci, jsou tvoje mini. No to jsou tvoje mini, pro tebe jsem je vykakal, vole. Nic, no vykakal potřebuji... se pro mě, ale jsou tvoje. Hele, jako asi se s tebou nepřunou v tomhle stvo. Ty vole, tam se ne, to asi ne, ne, to asi nepřeskočím. Nemám tam jezit, jo? Jo, pojď si hopnout. A já mám underwater ability, takže já jsem se zastavil na rantu tady. Jo, tak, jako nevím, no. Já mám rychlý auto, jo, ty to možná dáš, no, já jsem to teda nedal. A nemám žádný nitro. Ne, já jsem zase želé, ty vole. Prčic. Tak jedu. Jo, mám se na tebe koukat? Nebo co? Jeď, nějaký nitro, já jsem zabrzil, milan, jej. No tak se seš trošku trouba, hopla! Že? To už si skočil? Jej. Já jsem viděl jenom to jméno, jak tam letělo, ty vole. Voda, hlavně nezí tu minu. Au, vzal jsem minu, dobře. Aha, dobře. Ajaj. Dobrý. Ajaj. Dobrý, Lukáši. Jaj. Jo, teda byli ty, pojď, tam vyjedeš, No. Jo, to vyjedeš, Lukáči, ne? Ty nemáš underwater ability? Jo. Aha. Co děláš, ty vysáváš? No, já takže bych tě chtěl trošku vysát. Chtěl bys mě vysát, no. Chtěl bych tě nasát, klíďo, pídjo. Au. Ty vole, pěkně. Okej, hezky.
Máš, ty máš peníze, jo, jakože, jako, jak to? No tak něco jsem sebral, ale už není jich nazbyt. Není jich nazbyt, jo. To jako mě chceš vysát? To asi vysáváš něco jiného, ne? Tak vysávám, měl bych vysávat i tebe, ne? Ne, to... Always! Je vysávání prostředí a pak je vysávání hráčů. Je něco jiného totiž, víš? Já mám nějakou, hele... To bylo zemětřesení. Zemětřesová bomba, když tak, jo? To by to je nějak líp, člověče. Jede nebo jde? Jde prostě. No. Jo, no tak a jakože... To je nenormální, nebo? Ne, do vody ne, do vody ne! Jsem tě zmrznul, ty vogovomilem. Ještě ve vzduchu. Jo, no. Getáčko, otoč se. Jede. Já tě otočím. A už jede. Dobrý. Ty vole, jde! Au. Ty krásno těsný. Tam se zaučil. Tady jsem za tebou. No, dívej. Ne, jsem za tebou. To nechci tohle. Jsem se přehodil. Zase omylem. Dík, já si vezmu, jo, tvé díly, prosím. Ne, moje díly. Nechci mi, nechci díly, vole. Jak to z tebe odpadává, ty vole? Fakt vtipný, no, super. Máš peníze na opravu, kámo? Tak, oj, ta byla. Jako něco mám, no, ale... Co si budem, není to žádná sláva. Není to sláva, jo, žádná. Jo, tam buď, jo, sakra. Jej, ne, tam už ne. To byly ty miny pro tebe, Lukáši, neboj. Ne, já jsem zase kretén, sebral to želé, ty vole. Do prčic. Opatrně přes miny, opatrně, Marťo, tak, okej. Okay. Tohle se mi líbí. Kde seš? Oh. A ještě jednu, vole. Ne, já nemám dostatek peněz. To mě mrzí. Tak ty vole, jak to? Ne, kámo. Jak to, že žiješ? Jo, čekaj, aha, dobrý, já už myslel, že... A dobrý, v pořádku. Už je to dobrý. Hele, už mám 3 z 5. Jo, bezvadný, ještě mi to řekl. Ale... Párkrát, abych... 3 z 5. Ale už zbývá málo času, Lukáši, to asi nedám. To důvod nedáš. Ne, já bych to chtěl dát, že jo? Diváci by chtěli, abych to dal. Že jo, diváci? Nechtějí nic. No jasný, že chtějí. Já bych rád aspoň to tak jednou dal. Ale ne, já porazil. Jsem skleněnej do prčic, vole. Nevadí, já jsem na druhé straně toho zeleného světa, takže... Co tam děláš? Já jsem se tady nějak objevil a už tady jedu. Už tady seš, jo? Aha, to je super, ty vole. Už tady jsem. Ne, ty vole, proč se mi to seklo teď? Ne. Nevím, jestli tam řítil, ty vole, nějaký velký železný nosník, který se hejbal. A já jsem nechtěl být rozdrcený a zrovna se mi to seklo, víš, tože. Ty krása, aha. Jo, moc se tady překej. No, přesně. To je asi ono, hustý. Nazdar, kámo. Ty vole, co to? Či jsi zničil? Nevím, nějakou věcí, vole. Ty máš tam dobrý věci? Tak protože sbírám, že jo? A já taky tady sbírám věci. No, asi blbě sbíráš, já nevím. Trapárny. Jsi trapárna, já tady počkám asi radši, než se to opraví. Ne, že bych nevěřil tomu, že to auto to přeskočí, to auto to ani nevyjede, takže... Jeď. Tak kurňa, kdy se to začne dávat dolů? Už to jede. Já to podjedu. Aha, jo, to nepodjedeš, tam vidí... Ale voda. Jej, já jsem si myslel, že... Kde seš, ty vole? Tady, jo. Na druhé straně. Na druhé straně, okej. Okay. Čekám to na tebe. Jo, dobře, tak jo. Poink. Je ještě jednou, ne, ty vole, já bych to splnil.
Já nic taky nemám teďko, na co bych tě to uhnal. Nesplnil, teď máš 3, ne? 4. 4 máš, aha, no. Se máš 3. Ne, ne, 4. Sakra, to je škoda, no, no nic. Tak no, tak jako, jej. Race completed. Tak jo, přátelé, jo. My pokračujeme do další, tak teď to třeba jsem, dám. Jsem prý pasy. Tak samozřejmě předtím někdo mohl namítat, i ty diváci, všichni jste mohli namítat prostě, že jsem měl lepší auto, že Lukáš byl v nevýhodě samozřejmě. Hele, teď je to, teď věřím, že je to velice vyrovnaný. Máme ty základní auta. Já bych to nenamítal. Jo, hele, stadion, počkej, kouká Primula? Kouká? Kouká někde na nás, jo, tady? Vidíš, nevidíš, kde mají tu kukaň, ty vole, není tady, vole, kukaň, jak to je, tady není kukaň, no nicméně, přátelé, Lukáš bych chtěl Mortal, prej, on mi to říkal, než jsme začali hrát, že by rád viděl, nebo dostal nějaký hezký věci, já ho když tak mám, Lukáši, jo, jestli tě to potěší. Zase, ne, ne, zase. Máš minus 1, kámo, ty vole. Bezvadný. Ty seš marňák, ty vole. Já, ne. Hej. Jo-hou! Ty vole, já tlačím do tu minutu, to se děláš za mě srandu, ne? No tak to, ach, to byl cíl, ne? Mňum, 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 pojď sem. Mňu, jú, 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 jú. Nic takovýho. Já jenom pěnce se vrlo pěknýho. Minu? Seber minu, free, vole. Free repair, super. No, to je dobrý, no. A jo. Ale máme oba jedna. Tak. Teda, já mám plus. Jedna, ty máš? Mina. Ojojojoj. Jau. Myslím, ne, nejdu, vole, tam, nejdu na minu. Modrej. Free repair. Free hey. Repair, vole. Čemu to je dobrý, jako? No neskych stává, ale ty možná, že bychom vylezli i z toho, jo, ty seš pryč už, jo, ze stadionu. Já, ne, já jsem v nějakých těch útrobách. Jo, v útrobách stadionu, jo, tak já ti jedu na v opačným směrem, jo, útrobou jedu. Jo, jo. Mám nesmrtelnost? Tak pojď. Super, no. Tak kde seš, čekám, až někde vyjedeš. Plamen z prdele, to se nedá řídit, Lukáši, vůbec jako to auto, to je... Kurde, prčic. Dobrý, už to vypršelo. Jo, já už jsem venku, já musím jako... Vevnitř venku, vole, já jsem... Vevnitř venku. Jsem říkal, že se sejdem v útrobách, ne? Tak sakra. Jo, tak já jdu do útrobu zpátky. Ne, ježiš, já jdu za tebou, prosím tě. Dobrý. Tak jo. Dobrý, prosím tě. Co já, ale nevím, co tato věc, co mám teď, co dělá. Jau. Oh, počechrává trochu. Počechrává tě dost, no, co si budem, jakože. Ej. Ježišmarja. Som se leknul, až mi píňa změknul. Tak to je super, nech že víme. Nech mě být. Nech Luka být. Hele, jsme na dráze, kámo. Jako v dětství. My jsme hodně běhali s Lukem. My jsme dobře běhali. Bejvávalo. Jo, ve škole jsme byli rychlí. Ve škole jsme byli rychlí. A já mám teďko v plánu, Luko, zase začít běhat normálně. Jo, no. Super. Sakra, jsem se musel respavnout. Já bych si vzal to... Jau, ty vole! Au, taková dlina bolí. Svině... Jau! Ne, ty vole, ty jsi mě... Brankou si je prokop, vole. Krása, hezký. Ježišmarja. Hezky, pěkně. Wow. No jakože dal jsi mi hodně teda. Ale neza... Ne, banán, vole. Já jdu pryč, vole, tady jsou na mě zlí. Vezmu si tady ty. Jau, nech mě bejt. Au. Ty debile, vole. Normální. Balet bonus, super. No, cítí mě ty balete, vole. Já tam do toho pálím třema různýma věcma, ty dostaneš ještě jednou. Ježišmarja, já jsem někdy na střeše asi. Nejsi na střeše. Jo, to je východ. Hele, ale už mám 3. Tyjo, to možná dám, čověče. No, bezatý. Ty vole, nějakou. Minus 1. Minus 1. To taky dáš, no, určitě. Já si musím potom vypnout takový to auto. Kde seš?
Taky to automaticky jsi byl na tom tom? Jo. Jo, jo. Taky to automatický přepínání těch power upů si musím... Ne, ty vole. Měl jsi tam zůstat. Uhni. Ty vole. Jo, to máš rád tohle, že jo? Ne, já jsem hlavně, já jsem použil tu kovadlinu a tebe to nic neudělalo, že jo? Ne, ne, ne. Já ji použil zrovna ve chvíli, kdy jsi mě vymrštil, že jo? Jo, jo, jo. No, super, no. Ne. Veď si, vole. Ne, tam je, co tam je? Nevím. Nic tam není dobrý. Veď si. Auajs. Je. Ale bananarej. Já se ještě točím po zádech. Poink. Ne. Otočit, prosím. Ne, zase jsem želé, ty vole. Nech je být už. Co ty toho máš? Nechci minu, bolelo mě to. Přišel jsem okolo. A lepší než koule. No jo, no. Wow. Ne. Hele, tady je nějaký ten. Projedu to? Huh? Neprojel jsem to! Tam hekáš. Jsem se snažil něco projet a neprojel jsem to, počkej. Wall climber, jo, to je ono. Já se musím recovernout. Ne, vole. Je tam. Já jsem přišel o své dobrůdky. Chretene, vole. Jsi normální. Ne, ježišmarja, ty vole. Nechceš kouli, vole? Poink, vole. Nechci to. Co to, nemají díly? Jsi normální, ty vole? Kradeš díly? Jsem čorka. No, co seš, no to víme, že jo. Wow, ty jsi úplně, ty vole. Formulka? To jo, vypadal se trošku jako ta formule z Mafie jedničky, ty vole. Udělal závodňák to. No, jo, jo, dobrý. Dobrý, závodňáky, dobrý. Jsi nahoře? Už nejsem. Wow. Dobrůdka. O ne, zase jsem želé, ty vole, do prčic. To prostě nechceš tohle to. Smůlu. Mám hodně velkou smůlu na želé, ty vogo. To teda. Vcípni, vole! Tě pokřivil. Jak, že nemám dost kreditu na opravu? Ne! Uteč! To ty moc neznáš, co? Uteč, neznám, no. Ne, lampa, vole. Tak jo. Ne. Lampa? Free repairs, jo, vole, to je ono. Mňam, mňam, mňam. A rychlej, kredity. Kredity budou stačit. Ne, nebudou. Kredity budou stačit. Ne, nebudou. Myslíš, že jsi nějaký Jedi, že tady mácháš pazourou? Co? Já jsem nějakýho filmu přepokal. Ty vole, že ani Jedi nepoznáš, ty vole, tak to už je moc, Lukáši. Je s tím do prčic, ty vole. Ty máš paprskovce. Já ti dám taky paprskovce. No, kde seš ty? Tady. Jsem naboural. Já tady vemu koš. Jo, vem si koš, vole. Vzpítám penízky. No, jo. Sebral jsem jeden. Jeden sud, to je super. Ajaj. Ajaj, mi dá. Ty vole. Nebouchnul si, ne? Nebouchnul. Ale bylo to těsný. No, jako, bylo mi to trošku. No. Je! Němutky. Tady je spousty němutek. Žádný němutky, nebudu. Huj, děťa. Huj, děťa. Huga, čaga, huga, čaga. Ne, ty vole! Parchant jeden! Zase říkal pěkně, hezky. Já jsem tě tam nalákal, vole. Ne, ne. Ono... Yes! Yes! No, já ty vole. Ne, poslední minuta zase, ty vole, já to zase nedám. Tohle bylo dobrý. Oba jsme se zničili. Já vždycky budu skolikrát zapnout, když někam padám, tak se obnovovat, že? Jo. No jo, no, tak to je tvůj problém. Ty vole, poslední minuta.
Seskoč dolů z toho debilního stadionu, já se k tobě nedostanu. Abych tě mohl aspoň zničit. Kam zase jedeš, ty vole? No jdu zpátky za tebou. A zas do stadionu nebo ven? Ty seš kde, vevnitř? Nevím, vevnitř. To je jedno, jo, kam... Vevnitř je za tebou. Dobře, dobře, vevnitř, tak jo. Vos tady rozhodil ty mini blázne. Jo, no. Jej. Cipě, 7 vteřin, 6 vteřin, sakra. Do prčic, přátelé, ty vole, Lukovi odskočil pryč, vole si. Sakra. A jsem se roztočil, že to. Ty vole, mně se to snad nikdy nepovede. Kurňa. Ty vole, to je malý autíčko do prčic, na to jsem asi podělal ten výběr teda. No a já mám naopak zase obr, velký, vysoký. Vole. Jo, oh, tady dobrý auto, to je ten jeřáb. A ne, já už tě vidím a už se tě bojím, tyjo. Ježišmarja. Třeba tak... bude nějaká zblbý, že bude vysoký a budu tě přejíždět akorát. Třeba no, ale tak je jakože... Ale to se ty máš na kolech ty bodáky. Mám no, ty máš zase Lukáši obrovský vrták, víš. Já jsem granit, vole. Jo, super, já se říkám, že to s tebou nějak moc nehlo. Čekej, tak pojď ke mně. No, třeba, pojď třeba mi s těma... Pojď k papíkovi. Třeba mi s těma tvýma... Pavrova pama. Bum. Bodákama roztrhneš pilotiky. Always. Hej, já jsem přijel svůj vrtáček. Je pak je můj vrtáček, pojď. Ty sám jsi velký vrtáček, vole. Ale no tak. Ty vole, no nevím, vole, jestli tě... Jsem tě zmrazil. Já jsem použil zrovna věc, když jsi mě zmrazil, takže... Pohoda. Fucking. Ne, já jsem skleněnej, vole. Hot rod je dost dobrá věc, ty vole. Naštěstí to trvá jenom docela chvíli. Jo, no. Krása, co to je za mapu, ty to je nějaký... Tropy, vole, nějaký. To je nějaká budoucnost. Celý je to nějaká budoucnost, Lukáši. Ale já vím, o tohle. Sakra. Úplně jako... Sakra. Jo. Tak, pojď. Ty já jsem Jej, ta deska padá! Jej, já se kutálím někam dolů. No, já tady potřebuji nabrat nějaký věci a nemám vůbec nic, ty vogo, sakra. Tohle nedopadne dobře, si myslím. Pro mě. Jsi nějaký takový placatej, že se po tobě dá krásně vyjíždět. Hodně placatej, no, hodně placatej. Akorát teda jakože, jsem se na tebe rozjel jako svině a jako i tak jsem tě nedokázal zdrtit, no. Zavrtal. Do hloubky duše. Je, mám ty. Žele? Žele gumy. To je celý žele auto, ne? To není jenom to nejsou jenom gumy, to je celý auto, si myslím. Pérování, jo. Ne, to není jenom pérování, podle mě jako, že jsi celý takový želatinový. Já myslím, že tam bylo jakoby suspension. Aha, okej. Okay. Dobrde. Čic. Nejej. Jo, odřezává ti to gumy. Ne, Ne, počkej, jak kamon, nejezdí na mě, to je nebezpečný, tadyhle jsem u vody, ty vole. Ahoj, jo, ty vole. Bumbrlík, ty vole. Bumbrlíček, no, ty vole, já ti dám taky bumbrlíčka. A žluté soudky. Ne, ty byly moje, já jsem je chtěl, tady. Vole. Nemáš minu. Ne, já uvaž se, ty vole, na mě spadnula ta koule. Já to vidím, yes. Já to vidím, no, wow. To jí skutal, no. Presně, ty jsi zničil, ty vole, a ona mi spadla na hlavu. To je dobré. Nevím, tom... nejsem jistý, jestli je to dobré. Perfecto. Ty krás. Perfecto pater... Ne, pinball moc, ty vole. Já jsem ještě neviděl. Ne, já padám někam do vody. Ne. Do vody. Do pytle, no super. Tak do pytle nebo do vody? Já jsem někde v hlubinách. Nejsi v hlubinách, jsi tady, ne? Už nefunguje sakra, to mohlo vydržet díl. Já jsem doskákal až do pytle. Ty krás.
Co jsi trošku přehnal, ty vole. Já ale ty věkám brutálně. Ne, že neurčitě, já jsem ti rád olejovou skrnu za sebe, když jsi jel za mnou a najednou jsem se vydal ten sud. Tak jsem vystřelil hrozně daleko. Jsi vole. Vrtám ve vodě. Jej, tady jsou mindy, tady to nebude dobrý. Tady nebudu. Underwater ability, dobrý. Ježišmarja. Kámo, ty vole, ty vyhráváš, chápeš, že vyhráváš? Jsme v půlce? Aspoň jednou. Takže. To bude nějaký pěkný soudek, ne, žlutej? Snažím se sbírat pěkný soudky. Tady máme červeňáka. Soudečíček, čerečeček. Čečereče, kurečeče. Kurečeče, ano. Něco odpadlo. O, přeskakuju plamenem, o. No, to jsem taky dělal, no, ale spíš jsem skočil do toho plamenu teda. Tak ty taky koukám. Trošku, no. Stane se. Oj. Jej. Oj, noj. A jsi tu ta hoj. Nein, Führer, ty vole. Nein. Nic nemám. Já taky ne, no. Sebral jsem super bonus. Jo? Ten sud bouchnul. Tak to je vždycky pěkný. Jo no. Nazdar, kámo. Nazdar, vole. Jo. Au, ty vole, ty jsi mě zazděl, ty vole. Tak gut. No i kámo, jsi tu někde. Do prdele díra, vole. No jo. Ne. Joura. Já. Ne, já jdu za tebou. Jsem na pláži, na pláži jsem. Na pláži, blaženo. Vyndej ty. Do pytle. Vyndej ty řízky s chlebem. Zašprajc. Ajaj. Sakra, vole. No, máš tam kakáč. Prý, pohoda. Ne, bublina, vole. S tím doprčic. Ty vole, já tě nemůžu zničit s tím autem vůbec, to prostě nejde. Ne. Svinucho jedna. Ještě mi vysáváš, ty vole, nebo co? S tím doprčic. Body. Ne. Kdyby to aspoň fungovalo tak, že bych to vysával a šlo by to na mě, jakože. Že by se to lepilo na tebe, jo, jako, no, to by bylo fakt super. Protože já nemám prachy na opravu, že jo. Nemáš, nebo jo, pán nemá prachy na opravu. Nemám. Granit, vole. Nemám, kámo, granit jsem taky. Do prdele, ne! Jsem někde v pytli. No, já tam taky jedu. Jedeš tam taky, tak dobrý, no. Do pytle. Dobrý, ano, mi to. Points lost, proč? Jsem komu udělal. Ty jsi fakt přišel v obot? No super! To je dobrý, ne? A čím jako, že jsem tyve, že jsem byl ve vodě? Ne, jo, protože jsi se respawnul a neměl jsi ale na to peníze, že jo? Tak ono ti to vezme ne. Bot? Jo, je to ne, tak, no. Kámo, to byl tvůj jediný bot, ty. Sakra, už za chvíli to bude konec, ty, 2 minuty, chápeš to? Nevysávej mě, jau! Jo, ty jsi vysával spíš asi okolí. Au. Já jsem si říkal, že ta koule velká najela na mě. Sakra. Pořádku. Já. Cajk. No tak aspoň jsem ti připravil o ten tvůj vydřený, co děláš? Ne. O ten tvůj. To mělo být do tebe, ty. To není, au. Mongole. To taky nebylo do mě. Au, no, nevrtej, to vole, tebe, ale. To je nebezpečný. Ne. Hovat, vole. Hovat, vlad. Ty vole, tak kurňa, odpálí tě to, nebo tě to neodpálí? Proč tě to neodpaluje? Je. Kde se ještě chci pátku? Ve vzduchu, kde bych byl, když je tam. To prdele, jsi to u tvojí bublinu, vole. Ne, tohle ne. Jej. Oj. Au, blbá palma, vole, kdo jí sem dal? Ne. Kadulín.
Já dal bombu earthquakeovou tu. Earthquakeovou, jo, no tak to je dobrá. Zemětřesovou a to je dobrá. To je dobrá. Asi jsem... Ne, poslední 40 vteřin, ty vole, tak to je nejtrapnější závod tenhle ten. Jinak přátelé, doufám, že i tenhle trapný závod se vám líbil. Byl to boj teda. A my jako v tom budeme pokračovat. Jau, ne! Ona, já jí měl totiž furt, ona mi se mi předělala tím, že jo. Ty vole. Tím, že ne, jsem... Ne, tak přišel. On to vyhraje, ten svinu. Au. Tak tohle proč hodně to bolelo. Do tebe, sakra? Tak tohle hodně bolelo. No, boink. To želé, ne? To mají do tebe, ne? To nemají do mě, chápeš, že to tam je napsaný, na co to je? Jestli je to na věci nebo na mě? Okej, okay, den. Tak jo, přátelé a kamarádi, doufám, že se vám dnešní Karmageddon líbil, ale vlastně jsem Lukáše potrtil ve dvou závodů. A já jsem aspoň teďka tuhle vyhrál, takže dobrý. Jo. Tak čágo! Čau.